Dámy a pánové, tady tohle je skutečný příběh Sirénové hlavy, neboli Sirenheada. V roce 1976 byla pořízena tato konkrétní fotografie. Je i dnes považována za falešnou fotografii. Ale co, když tomu tak není? Na obrázku je vyobrazeno monstrum. Toto konkrétní stvoření je dnes ve skutečnosti známé pod názvem Hlava Sirény. Tohle je monstrum vytvořené Trevorem Hendersonem, ale za tímto tvorem se skrývá mnoho legend a je hodně lidí, kteří si dnes myslí, že Sirenhead skutečně existoval, nebo že něco takového skutečně existuje. Kdo je to vlastně Sirenhead? Je to vysoké, tajemné humanoidní stvoření, které má místo hlavy sirénu. A z jeho hlavy vycházejí nejrůznější zvuky, které jsou teda opravdu pěkně děsivé. A my společně si půjdeme dneska podívat na příběh Sirenheada v Minecraftu a odhalit tady to jeho tajemství, co se vlastně za tím vším skrývá. A otázkou zní, co když ten Sirenhead není jenom tady v Minecraftu, kde se nacházím dnes a kde teda máme potvrzeno, že skutečně je, ale opravdu skutečně existuje. Napište mi do komentářů, zda si myslíte, že Sirenhead existuje, a nebo zda je to nějaký výmysl. Mě by to celkem zajímalo, jaký na to máte názor vy, a určitě dejte like a odběr, moc mě tím potěšíte. A my půjdeme na to. Náš příběh se nebude odehrávat ani v jehličnatých lesích, kde se Sirenhead často vyskytoval, protože tady tohle všechno mohl být, a nebo není hoax, ale jedná se o to, že na planetě není pouze jeden Sirenhead, ale jich více. A proto, abychom dneska odhalili tajemství tropického Sirenheada, tak se musíme vydat za teplem. Je léto, klasicky venku teplo naprosté, nicméně, když tahle vesnice vypadá opravdu velice zvláštně, tak náš příběh se nebude odehrát ani v této vesnici, která je teda taková hustá v tomto údolí. Nicméně, tady kousek dále se nachází takový speciální pouštní chrám, který ale skrývá takové tajemné bloky, které byste normálně neviděli. My však dneska máme tyhle tajné brýle, které nám umožňují vidět i věci, které běžným okem by spousta lidí nevidělo. A jelikož ty brýle mají různou durabilitku, tedy nějakou výdrž, kde vám ukazují to skutečné právě vidění, tak je raději teďka na chvíli sundáme a půjdeme tam takto, protože kdybychom je měli celou dobou na sobě, tak by jsme je vypotřebovali, no a potom bychom našli to, co hledáme. A otázkou je, co vlastně hledáme? Hledáme pravdu. A za to se dneska vydáme, protože chceme odhalit nějaké děsivé tajemství Sirenheada. Tady se nám pomalinku odkrývá vlastně tady tenhle pouštní chrám. Každopádně je to právě tady tento chrám, kam jsme se chtěli podívat, protože tady je přesně to místo, které nám ukáže další směr dnešního příběhu. Takže dívejte se na to, dámy a pánové, nasadíme si ty speciální brýle a dívejte se na to, jo, když to sundám, tak najednou, tady je to úplně obyčejné, ale normálně byste asi nečekali, že tady tímhle pískem budeme moc takto lehce procházet. Takže dáme brýle a jdeme se podívat, co dalšího je tady takového tajemného a co před náma bylo ukryté. Třeba bych nečekal, že tady tento blok, i když tady bych to asi docela čekal, když tady to takové oranžové a tady to chybí, ale normálně bych to asi tak nečekal, že tady něco ještě může být. Otázkou je, co to je, že? Ty kráso, tady jsem úplně nějak zvláště spadnul. A tady se nám něco nachází. Tady se nám nachází piña colada a židle a další věci. Víte, co to znamená? Abychom odhalili tajemství Sirenheada, musíme se vydat ještě do jiné dimenze, a to do tropické, kde se asi zřejmě Sirenhead bude nacházet. Akorát, wait, musíme s něčím počkat. Trošku tady je taková jedna otázka. Jak se dostaneme nahoru, že jo? No, tak hlavně nerad bych se tady odpadl na tom tentíčku, takže to raději rovnou teďka odděláme. To je prostě klasika, furt stejná. A nerad bych zde zemřel. Poletíme takto hezky po písku nahoru. Tak, odděláme tady tenhle blok, který vidíme, že fejkovi, na nás se snažil padat nějaký písek, tyjo, tak to je husté. Každopádně, teďka si k něj raději ty brýle necháme, aby nám ještě nějakou dobu vydrželi. Nicméně, teďka je nejvyšší čas posunout se dál a udělat si pohodičku pod palmama, že jo. Na stromě rostou nějaké kokosy, dáme si tady piňa koládu a jdeme chillovat, oh yeah. A nic se nestalo, teďka za tohoto krásného západu slunce to bude mnohem lepší atmosféra a hlavně se objevíme úplně někde jinde.
kde bychom ani nečekali, že budeme. Na zdraví! Ty kráso, tak tohle bude jináčí dobrodružství teda. A právě se již nacházíme v Tropicraftu. Nicméně, půjdu se ještě lehnout, motá se mi po té piňa koládě hlava. Dobré ráno, přeji všem. Tak jsme už hezky tady a vidíte, tady je dokonce takový speciální creeper a další spoustu věcí. Nacházíme se úplně v tropickém ráji, ale ne všechno je takové růžové, jak se někdy na první pohled může zdát. Protože tady v tomto Tropicraftu a celkově v této dimenzi by se měl nacházet Sirenhead, kterého hledáme ze všeho nejvíc, abychom odhalili jeho tajemství. Dáme si Rotten Flesh a zlaté jablko, abychom to zajedli, protože to bylo teda pěkně hnusná chuť. Nicméně, tady někde poblíž by se měl již ten Sirenhead nacházet, tak snad jej konečně objevíme, nebo konečně. Asi bych ho úplně nechtěl objevit v realitě, ale tady v Minecraftu dneska mi to přijde docela vhod a doufám, že se nám to podaří již brzy. Začalo nám tady nemilé pršet, což ale vůbec nevadí, protože dívejte se na to, tady před náma je Sirenhead, což není vůbec dobré, nicméně. Já jsem se připravil a mám tady Ender chestku s věcma. Nevím, jestli úplně v tom dešti zapalím tady ten cluster bomb TNT, ale pokud se mi to nepodaří, tak tady naštěstí mám ještě Lucky Bow, tak snad ano tedy. Pojďme to tedy zkusit a pojďme odhalit tajemství tak, že toho Sirenheada porazíme. Pojďme na to. A akorát tady tyhle zvuky, to je úplně šílené. Musíme co nejblíže okolo něho odpálit tu cluster bombu, s tím se nás nevšímá, což se často nestává. A tady ta bomba kam zmizela. O, ty brdo! Tak to jste se úplně zdrbali, ale on stále přežil, akorát jsme ho vyplašili, teď je po nás. Prosím, prosím, pojďme, rychle odpalme tu druhou, ne, ne, rychle, rychle, teď to půjde. A raději tam ještě trošku stvrdíme tím. To si děláte srandu, nejenže mi odpa... Aha, co se stalo, že jsem zabil Vardena na ránu a mám tady to jeho srdce. Tak to je teda opravdu zvláštní, tyjo, dámy a pánové. Tohle je opravdu záhada. No, musíme se každopádně podívat tam do toho světa ještě jednou na toho Sirenheada. No a tady to asi není o moc lepší, tady tenhle svět, tady ty TNTčka. Abychom odhalili tu jeho záhadu, já naštěstí vím ještě o nějakém výskytu těch piňakolád. A je to docela zajímavé pití, no nic. Pojďme si pro ní. A už jsme se objevili opět tady v tom Tropicraftu. Samozřejmě pokud budeme umírat, tak s takovou záhadu Sirenheada neodhalíme. Nicméně, mám tady ještě jednu piňakoládu, kdybychom chtěli, můžeme si k ní vypít. Že jo, nic špatného tím neuděláme. Akorát se nám trochu namotá hlava. Nicméně, máme tady ten Warden Heart, který nám pomůže jistě k tomu, abychom odhalili to tajemství, které vlastně ten Sirenhead ukrývá a skrývá v sobě. Abychom jej samozřejmě porazili. Musíme být docela chytří a neodpálit se jako teďka. To teda nebyl vůbec dobrý nápad, nicméně já jsem se trochu ztratil upřímně. Nicméně vidím tady nějaké melouny, to se mi určitě bude hodit, ale asi by to chtělo najít toho Sirenheada, kde jsem se vlastně nacházel. Právě nám zřejmě přestává pršet, nebo mi tak alespoň teda přijde. Našel jsem luk a dokonce jsem našel i toho Sirenheada. Nebyl již na stejném místě, což vůbec teda nevadí. Nicméně, tentokrát to zkusíme trochu jinak, a to tak, že se neodpálíme, ale že zničíme tady tohle Sirenheada, abychom zjistili to zajímavé tajemství. Teď tenhle potvorák se už nebude ukrývat v nějakých těchto lesích tropických, ale my ho totálně vykucháme a jeďa, teď jsme hodili docela k sobě a i s tím creeperem, to není vůbec dobré. A je po něm, ty krásu, dámy a pánové, je po něm. Pojďme zjistit to tajemství, to budete ale hodně překvapení. Dívejte se, co mám u sebe, Sirenhead mapu. Akorát absolutně tomu nerozumím, co tady tohle má být, ale vidíte tamhle na mapě tu modrou tečku, tak tam se přesně půjdeme podívat. A to Warden Heart je úplně úžasné, to srdce Wardena. To vás takto krásně zrychlí, že to je úplná paráda, takový úplně nádherný boost. Jo, akorát potřebujeme tamhle. No a podle mapy bychom měli být tady. Tady je ta tečka s tou vodou, tady u toho jsou nějaké bloky, tak co se stane, když to vytěžíme? Stal se z nás Sirenhead! Takže dejte hnedka teďka like a odběr, jinak navštíví váš svět. Ne, fakt, pokud se dnešní videjko líbilo, tak rozhodně dejte ten like a odběr a u další videí zatím tedy ahoj! Loučí se s vámi Sirenhead pevnost, tak čaute!